Pánové Ladislav Žák a Jiří Beneš jsou společníci firmy RCH Group. Pánové, čím se vaše společnost zabývá? Naše společnost se zabývá dovozem a realizací stavby kanadských domů. Jsme jediná firma na trhu v České republice, která se tímto zabývá, protože ten systém, který my tady u nás poskytujeme zákazníkům a ze kterého stavíme, je unikátní vůbec v Evropě. Ten systém, který my máme, tak se vyvíjí od roku 1867. Je to systém, který je chráněn 4 patenty a jsme takový považujeme se za takové průkopníky tohoto systému tady v Evropě a snažíme se tento systém přivést na trh. Zatím se nám to podařilo v případě 4 realizací v České republice a přednosti toho systému vám popíše kolega. Pane Jiří, můžeme si popsat ten unikátní systém? Takže naše firma přináší vlastně, jak říkal kolega, jedinečný patentovaný systém. A hlavní výhody tohoto systému jsou, že materiál je kanadská bílá borovice, po kterém jejím obvodu stěn jsou závitové tyče, na jejíž konci jsou tyto pružiny, které vlastně mají za příčinu to, že stěny stáhnou po celém obvodu a dům vlastně prakticky nesedá. To znamená, když to dřevo pracuje, tak tenhle systém to vyrovnává, ty diference. Ano, přesně tak. Ty pružiny vyrovnávají teplotní rozdíly léto-zima. A jak je to u oken a dveří, tyhle pohyby toho domu, které eliminují ty krutné tyče? Ano, tak u oken a dveří máme kluzné profily, které vlastně brání při případném posuvu nebo pohybu dřeva rozmačkání těchto montážních otvorů, to znamená okna a dveří. A v čem jsou výhody té bílé borovice? Asi to budou hustší léta? Tak samozřejmě ta borovice jako materiál dřevo vyrůstá v daleko drsnějších podmínkách kanadské přírody a tím je ta borovice daleko houževnatější než naše stromy. To dřevo je v surovém stavu nebo je nějak ošetřené? To dřevo je z fabriky ošetřeno jak protipožárním nátěrem, tak i proti škůdcům a plísním. No a s tím souvisí i životnost a záruky. Ano, firma Colonial Concept poskytuje na námi zpracované trámy a dřevo 60-letou záruku. Když se řekne kanadský srub, tak si mnozí asi představí ty klasické půlkoláče, které zvenku i zevnitř, jak si jsou na stěnách. Tak my jsme se rozhodli jinou cestou. Naše domy mají rovné stěny, díky tomu velice dobře zapadnou do standardní zástavby. A další výhodou je, že z vnitřní stany hlavně hospodinky ocení, že nemusí otírat neustále prach, který se na půlkulatých stěnách může držet a velice dobře k ním padne nábytek a tím se šetří vnitřní místo domu. A zvenku je vidět, že děláte třeba taky bombírování, ale je takové decentní, takže to vypadá velmi pěkně. Ano, zvenku si zákazník může vybrat, jestli chce rovný profil trámu, anebo jestli chce mít lehké zakulacení stěny tak, aby to připomínalo klasický srub. Možná někdo bude mít strach z nějaké vysoké cenové relace. Musíme říct, že vlastně dřevo, které je v Kanadě, jelikož je ho tam samozřejmě větší množství než v Evropě, je tam velká zásoba lesů, tak dřevo není nějak nastandardně drahé. Samozřejmě ten systém tím, že je unikátní a přináší ve finále tu výhodu, že ten člověk, který si pořídí takovýto dům, se může nastěhovat i hned po stavbě, nemusí čekat další 2-3 roky na to, než ten dům se shne a sedne si, tak tam, když se započne tato úspora, tak ve finále ta cena je srovnatelná s běžnou cenou domu na trhu a ta cena u nás se pohybuje od 13 500 korun za 1 metr podlahové plochy domu. Je to včetně dopravy, je to včetně kompletní hrubé stavby, to znamená, jsou tam okna, střecha a je to včetně práce a montáže. Vy máte nějaké typizované řady nebo jste schopni vytvořit i individuální projekt? Tak naše firma má zhruba 33 typizovaných domů, projektů, ale samozřejmě jsme schopni vyrobit dům na přání zákazníka. Kde najdeme bližší informace, případně kde si můžeme prohlédnout hotový srub?
Hotový SUP jako vzorový dům máme na adrese sídla naší společnosti, což je poblíž Uhlířských Janovic ve Středočeském kraji, okres Kutná Hora, a zde je možné domluvit se na prohlídce domu. Kde získáme bližší informace? Na internetu třeba? Ano, máme internetové stránky www.kanadskesruby.eu, kde najdete veškeré kontaktní informace, včetně telefonních čísel a mailových adres. Pánové, já vám děkuji za rozhovor a přeju vám i lidem, kteří o tento druh bydlení stojí, co nejvíce kanadských srubů u nás.